Zdarec lidí, vítejte u dalšího videa z hry World of Tanks. Tentokrát nebude normální bitva, tentokrát to bude bitva rod. Ano, přesně tak. S klanem jsme dnes uspořádali bitvu, už jsme jednu hráli, ale to jsem nemohl natočit. Nebo zapomněl jsem ji natočit. Tak. Tak výborně, jednoho toho. Teď hrajeme proti českému klanu CSTO a my jsme český klan SVCZ. Kdo se k nám chce připojit, ať má minimálně 8. týr. Minimálně. Neprémiový 8. týr. Kdo by chtěl, napište. Ne, mě, no, ale nevadí. Tak jo. Tak já se tady vrhnu hned do boje. Já totiž tak udělám na dvě části, jo, kdyby to nějak nevycházelo. Takže se nedivte, kdyby to bylo na dvě části. A jo. Tak jo. Už jsme jedno kolo hráli proti Polákům. Nás bylo víc, takže jsme porazili. Já se skoro nic teda neudělal, jo, ale... co naděláte, no? Tak, ano, přesně tak. Můžete slyšet ten Einberg. Tak, ano, přesně proti československému odboji. Jestli tam bylo něco, tak se omlouvám, já to nevím. Ty kráso, snad nemají artillerii. Oh. Ty vole. No. To jsem bohužel nechtěl takhle málo sem ubrat, ale... ho co neděláte? Aha. Jsem se hodně pomohl. Já tam nejdu, ty vole, tamhle, ty vole, nebudu tady jako jedinej, ty vole. No nic nešlo, nešli teda. Nevadí. Ale laguje se mi to jak svině. Pardon, ale... pravdu se lagy to mám, hej. Nebo lagy spíš mám. Lagy to mám, jo, nebo teď zase schytám, vole. Ne, dobrý. Ty vole. Já přestřelím, ne? Dobrý. Je, přesně. Dělá problémy. Čivo, říkej. Co? Tak jo. Tak tam jedem s tímhle. Vypadá to jako moc dobrý nápad. Ty vole! No to je skvělý, jo. Počkej, já mám opravy! Já jsem dement! No. Tak jo. No nic, no. Tak oni tam jsou taky teda, oni mají dobrou stranu. To se taky nedá.
Tady ty by jim tam měli věc, ty vole. Ty tam mají ty vole, no. No za to je 30 tady. Ne, to není ono. A ten lev tam je, ty vole. Ten prostě zničí toho léva a můžou na ně. Ano, teďkom vedou. Kurva. Je tam, ty vole, na toho lev. Bez zranění, ty vole, Ferdinand tam, ty vole. Tady to... To musím to ujebat. Lev, to by tam měla, vlastně oni mě neslyší. Jo, dobrý. Srdce se udělalo, ale nevadí. Ach, ty naše dvě strojky. Devět, kurva. Ale přesouváme se, no. No ty vole, to mě štíkdo. Já to za chvíli pauznu, to, protože tady to chci dát celou bitvu. Tady to chci dát celou bitvu, protože to je přece jenom bitva, no. To jsem nic teda neudělal, no, tak jako, to je škoda. Jo, dobře. Kdybych něco udělal, tak jako... Ale já jsem nic neudělal. Kurva, to asi nevyhrajem. No asi určitě, no. Ale tady se všimla ty vole, tady mají málo HPček prostě. A tamhle jsou ty vole. Ještě tamhle jsou, hej. Kurva. Nejí pera, no, to už projedem. Nemáme šanci. Za chvíli jim dojde munice. Jsme v prdeli. Škoda. Já to nemůžeš, no. Dobře. Jo, dobře, už jim dáváme damage samozřejmě. Nedáváme jim furt, projíždíme, jo, nebo prohráváme, ale... Jo, přesně, ty se stáhni. Ten Ferdinand je prostě bezmocný, no teďkon. Už v nějaký pozici vidíte, že tady jsou to a už se to blíží, tak já to prozatím pauznu a uvidíme se u další časti, že tady to byla první čas, tak čau u druhé části.